Pěkný podvečer také dnes nabízíme Minuty regionu. Vítejte u jejich sledování. Soutěž Vesnice roku vyhrála obec Hlavnice. Přibývají případy osobních bankrotů. Víkend nabízí celou řadu zábavných akcí. Hlavnice na Opavsku vyhrála krajské kolo soutěže Vesnice roku 2010 a právě tento týden obec převzala jako ocenění zlatou stuhu a šek na 250 000 korun. Do místního kulturního domu se sešla při té příležitosti celá vesnice. Není divu, vždyť právě díky místním lidem Hlavnice v soutěži zabodovala. Ne, to nejsou záběry z profesionálního pařížského kabaretu. Jsme v Hlavnici, kde se zábava odvíjí výhradně z vlastních zdrojů. Tady je samozřejmé, že se lidé každého věku zapojují do dění v obci a jejich snaha je korunovaná prestižním oceněním. Dědina je skvělá, lidé jsou skvělí. Jsem hlavnický občan 8 roku, jsem hrdý, že tady bydlím. Myslím si, že teda zaslouženě Hlavnice vyhrála tu cenu. Otevřít to zase nové možnosti pro tu vesnici. Hodně jsme k tomu přispěli, i my všichni občané, hlavně starosta. Hlavnice to vyhrála tuto soutěž hlavně tím, že opravdu na nás zapůsobila jako takovým komplexním propracováním celého svého rozvoje. Jinými slovy, Hlavnice se stará o tradice, kulturu, životní prostředí i o památky. A hlavně radnice podporuje své lidi. Podpora místních spolků, podpora mládeže, zapojení lidí do té činnosti obce, motivovat je. Jednou z nejvýraznějších osobností je Jana Kotalová. Je duší společenského a kulturního života obce a má snad 1000 tváří. Její největší láskou je ale divadlo. Máme 20 dětí v kroužku, v našem divadelně dramatickém. Jana si ráda zaskotačí i s místními důchodci, kteří kromě toho, že mají výbornou partu, mají i svou dvorní kostymérku. Dělám to ráda a baví mě to. Na všechny naše plesy důchodcovské máme 2 oblečení. Získáním zlaté stuhy ale ještě soutěž pro Hlavnici nekončí. Určitě zkusíme zabodovat v tom celostátním kole a chceme prostě důstojně reprezentovat Moravskoslezský kraj. Jedno je jisté už teď. Ostudu našemu kraji tato půvabná vesnice s krásnými lidmi určitě neudělá. Eva Panošová, RTA Hlavnice. V posledních měsících výrazně přibylo tzv. Osobních bankrotů. Dlužníci se tímto způsobem v průběhu 5 let zbaví svých závazků, které by nedokázali splatit. V Moravskoslezském kraji soud zaznamenal 100% nárůst oproti loňskému roku. Peníze ihned, snadná půjčka, nebo půjčíme peníze každému. Tyto inzeráty můžeme vidět na každém kroku. Úroky jsou ale vysoké a tak se stále častěji stává, že se lidé dostanou do dluhové pasti. Pan Menšenin z Ostravy pracuje jako dělník v huti ArcelorMittal a má slušný příjem. Přesto musel podstoupit osobní bankrot. Půjčil si více, než dokázal vrátit. To vlastně bylo k dispozici, další úvěr. A tak to vlastně ta spirála, nebo já nevím, jak bych to nazval, prostě pak přišlo období splatek. No tak zase na splatky nebylo, zase je jediná možnost další úvěr. A tak jsem dostával vlastně dál, prostě jednu díru, lepil jsem tu další díru. Osobní bankrot má 2 formy. Jedna je prodej majetku a druhá, mnohem častější, pravidelné splácení. Stanovení splátkového kalendáře, kde je uvedeno, jakou částku člověk po dobu 5 let musí splácet, tak aby za těch 5 let splatil minimálně 30% svých závazků. O osobním bankrotu rozhoduje krajský soud. Důležitou podmínkou ale je určitá výše stabilního příjmu. V Moravskoslezském kraji počet případů značně roste. Za loňský rok jsme měli návrhu na oddlužení zhruba 1000, což je stejné číslo jako za první pololetí roku 2010, takže ten nárůst je značný. Insolvenční řízení skutečně bych doporučoval, kdo nějak se zamotal do těchto problémů, ať to podá. Po splacení 30% dluhů nebo po 5 letech splácení a života z životního minima začíná člověk znovu zase bez dluhů. Tomáš Kořistka, RTA Ostrava. Policisté na hraničním přechodu v Chotěbozi zabavili 510 litrů lihu, který nelegálně převážel 41letý muž. Od 15. července můžete opět podpořit ostravskou zoo zasláním dárcovské SMSky. Finanční prostředky získané touto cestou budou použity ke zlepšení životních podmínek zvířat. Záchranáři od úterka zachraňovali u vodních ploch 200 osob. Nejednalo se jen o případy utonutí, ale také o nejrůznější úrazy související s koupáním.
Novojičínská nemocnice zahajuje výstavbu zbrusunového objektu. Vedle traktu s operačními sály vyroste během 3 měsíců přístavba, do které bude instalován druhý počítačový tomograf a hlavně magnetická rezonance. Ta v nemocnici dosud citelně chyběla. Profitovat z ní budou hlavně onkologičtí pacienti. Zlepšení služeb pacientům by podle vedení Novojičínské nemocnice mělo přinést spuštění provozu moderních přístrojů v nové budově vedle operačního traktu. Zatímco jeden přetížený tomograf už v nemocnici je, magnetickou rezonanci lékaři dosud využívat nemohou. Pro naše pacienty bude velmi potřebná, protože zkrátíme podstatně čekací dobu, která v současné době můžeme hovořit až o měsících. A ta čekací doba je pro lidi s nádorovým onemocněním velice nebezpečná. My bojujeme s časem. Jediná magnetická rezonance v kraji funguje v současné době v Ostravě. Další je v provozu až v Olomouci. Dobré to tu bude, protože pacienti to budou mít v místě, v okresním městě, Nový Jičín, nemusí dojíždět. Určitě to bude přínos, že se zkrátí čekací doba a bude to v blízkosti našeho bydliště. Magnetická rezonance pomáhá lékařům s velkými detaily prohlížet vnitřní orgány lidského těla až do možnosti sestavit věrný trojrozměrný obraz. Instalace zařízení, které pořídí nemocnice z vlastních zdrojů, vyžaduje splnit přísné normy. Na budovu jsou speciální požadavky z hlediska záření. Budova bude odstíněná, bude jednopodlažní v rozměrech zhruba 20x20 metrů. Budova bude propojená se stávajícím objektem, spojovacím krčkem, tak aby pacienti nemuseli chodit přes venkovní prostředí. Budova by měla stát za 3 měsíce a vyjde na 20 milionů korun, z níž největší část zaplatí Moravskoslezský kraj. Michal Polášek, RTA Nový Jičín. Nadcházející víkend ovládnou Drakov nedaleko Vrbna pod Pradědem Lapkové. Už po 6. se tady bude konat slavnost lapků z Drakova. Tato událost přitahuje do romantického údolí Černé Opavy tisíce lidí. Skvělá atmosféra, pestrý a přitažlivý program. Takové jsou každoročně slavnosti lapků z Darkova. Akce, která přitahuje snad každého. Věk, nevěk. Vodník, kovář, rytíři. Já se těším na koníčka, na soutěže. Pro dospělé zase pořadatelé připravili zajímavost v podobě experimentální tavby železa v replice minihuti, kde pomocí dřevěného uhlí, tak jak se to ve středověku dělalo, se pokusíme z rudy vytěžit, vytavit železitou houbu, kterou následně v neděli potom skujníme v nějaký výsledný tu železnou lupu, jak se tomu odborně říká. Na pořádání slavností se podílejí desítky spolků a sdružení. Pořadatelé se prostřednictvím akce snaží i zlepšovat vztah lidí k přírodě. Budeme ukazovat propagační materiály k ochraně přírody, k naučným stezkám, budeme představovat naše projekty. I letos mají důchodci a matky s dětmi k dispozici dopravu z Vrbna pod Pradědem zdarma. A tady už vidíte další víkendové akce. 16. a 17. července proběhne na Zámeckém návrší v Českém Těšíně festival Svátek čaje. 17. července od 8 hodin mají v Hraběticích hrabětické slavnosti a v Bílé obec pořádá předpouťovou zábavu. Ta bude v sobotu 17. července od 10. hodiny. Lenka Rauerová a Ladislav Olejníček, RTA Moravskoslezský kraj. Tolik pro dnešek Minuty regionu. Děkuji za pozornost a přeji pěkný večer.